V Německu vyjela první ryze ženská vlaková posádka. Náš Metrobus Express avšak točí stále jen muži. Do České republiky přijede vysokorychlostní vlak TGV. Jednotka, která do České republiky přijede, může dosáhnout rychlosti až 380 km za hodinu a po jejím vyrobení v roce 1980 přestala bezkonkurenčně nejrychlejší spojení Paříže s Lyonem. Od roku 2018 však už v běžném provozu nejezdí. Jednotka bude k vidění v několika českých městech od 6. do 11. června a poté se bude vracet přes Německo do své domovské země. Škoda Transportation představila prototyp nového parciálního trolejbusu 36R z karosérií od turecké společnosti Temza. Trolejbus má kapacitu 27 míst k sezení, 58 k stání a jednoho pro invalidní vozík. Je také vybaven USB porty, kamerovým systémem a klimatizací celého vozu. Vůz čekají v nejbližších týdnech zkušební jízdy v Plzni a poté by měl být asi za rok uveden do provozu v Ostravě, kam Škoda dodá další 17 vozidel stejného typu. Zajímavostí na těchto vozech je, že se po letech nejedná o karosérii od polského Solarisu, nýbrž od dceřiné společnosti Škoda Temza. České dráhy se rozhodly, že nebudou osazovat 16 nejstarších patrových jednotek City Elephant evropským zabezpečovacím systémem ETCS. Je tedy jasné, že do roku 2030 všech těchto 16 jednotek dojezdí, protože dosazení systému ETCS by u nich vyžadovalo rozsáhlou modernizaci, která se vzhledem k životnosti jednotek nevyplatí. Mezi lety 2025 a 2030, kdy bude systém ETCS vyžadován pouze na některých koridorových tratí, budou tyto jednotky nasazovány na tratě, kde tento systém vyžadován nebude. Do ostatních 66 jednotek bude tento systém postupně doplňován. Ostravský dopravní podnik před několika dny obdržel do svého vozového parku nové přírůstky. Po předloni dodaných plynových double deckerech se v této moravskoslezské metropoli rozjeli nové elektrobusy Solaris Urbino 12 čtvrté generace. Deponované budou v provozovně Hraničník a pro jejich nabíjení poslouží rychlonabíjící stanice na Svinově, Hraničníku a u vozovny Moravská Ostrava. Ostrava se tak dalším krokem přiblížila k jejich cíli vyřadit veškeré dieselové autobusy. Na začátku Expressu jsme informovali, že Správa železnic představí české veřejnosti 42 let starý rychlovlak. Na co se ale můžete podívat ještě dřív, je představení vodíkového vlaku od společnosti Alstom. To totiž aktuálně probíhá. Vlak je nyní v moravských a slezských městech, ale od neděle do středy bude postupně k vidění v Jihlavě, Táboře, Českých Budějovicích, Hradci Králové, Liberci, České Lípě a Ústí nad Labem. České dráhy oznámily, že cestující za občerstvení z ČD minibaru budou moci platit kartou. Testovací provoz by měl začít do konce června, a to na rychlíku R15 Krušnohor z Prahy přes Ústí nad Labem do Chebu. Celá síť ČD minibarů by pak platebními terminály měla být pokryta do konce tohoto roku. Dodejme ještě, že společnost JLV platební karty už nějakou dobu přijímá. Ministerstvo dopravy začalo hledat dopravce pro linku R27 z Ostravy přes Krnov do Olomouce, kde v současné době jezdí české dráhy s motorovými vozy řady 843 neboli rakovemi. Kromě českých drah zájem projevila pouze Arriva. Požadavky ministerstva jako rychlost alespoň 100 km za hodinu, kapacita 190 osob nebo vratné soupravy nejsou ani pro jednoho dopravce nesplnitelné. Vítězný dopravce bude na této lince zajišťovat provoz od prosince 2022 do prosince 2027. V rámci rekonstrukce křižovatky ulic Modřanská a ke Krči u zastávky přístaviště vznikl dlouhožádaný přechod přes silnici. Tato skutečnost naprosto vytočila vedení Prahy 4, které si nepřeje, aby zde přechod byl, a tak nastala situace, kdy městská část chtěla zažalovat město u soudu. Nejenže je bizarní boj radnice Prahy 4 proti přání lidí přecházet silnici, ale i snaha samosprávy zažalovat jinou samosprávu nemá obdoby a právně není možná. To se nám Praha 4 zase předvedla. Dvorecký most, který povede mezi Zlíchovem a Podolím, zná svého zhotovitele. Za více než miliardu korun ho vybudují firmy Metrostav, Finesta Fischer a Strabag. Stavba má započít už v létě a trvat 810 dnů, tedy asi 2,25 roku. S pondělkem začala oprava jedné z nejdůležitějších dopravních tepen, Barandovského mostu. V reakci na to dopravní podnik posílil linku 21, která nově zajíždí na Smíchovské nádraží, a rozdělil linku 125 na dvě, 125 a X125, aby nedocházelo ke zpoždění vzhledem k možným kolonám. České dráhy zase na žádost Ropidu posílí vlakové spojení mezi Zbraslaví a Broníkem na špičkový interval 4 hodiny. U tramvají stále probíhají výluky na Hradčanské, Krejcárku a depu Hostivař. To už bude pro dnešní Express 3 a já bych vás rád pozval na naši dobrodružnou jízdu s karosou, která se koná tuto sobotu, a přihlášky, stejně jako naše sociální sítě, najdete dole v popisku. Tak zase za 14 dní, čus bus Metrobus!